Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videjka. No a dneska uvidíte, jak jsem dal svůj třetí Unreal v reloadech. Do komentářů mi určitě napište, pokud chcete, abych zase zkusil dát maximální počet Unrealů, což je 5 momentálně. A já budu rád, když použijete můj krop shopu. A už jde si videjko. RPG mi padlo, mám celou. Typko, jsem nechal jedno HP, mám se mi schovat ten blázen. Jak můžem vlutnout celý building a ani jeden shield? Mně další, do komisí, já nám nic. 60. Toolbox. Žiju. Tam šel hore či dole? Hore. Odkopaný za... pod těmo. On neměl brokovnice, no. Co nedá počít jako brokovnice, bohužel. Já myslím, že to je brokovnice, ale dole jako no. A pumpa prostě double by měla být dobrá, ne úplně useless. V každý hře je dobrá, ale double brokovnice dá one pump. Nade mnou jeden. Má tam kolonu. Má pumpu utíkat. Ten čehol, že minus to páde. Ok, dostal jsem pump přesoknout, nečekal jsem, že bude kempit, ok. 90, ale. Okay, Matipka, čo holdí? No. Pojíčka. Pojď prosím, zlatá pumpa. Pas. Jo, mi padl. Let's go. Ale topni mi miničky. By. Jo, no. A nebo došady. Tady máš tohle ještě. Keď jsem. Ukaž. Čo si to časný? Počkej. Co neviděl. Stopade, stopade. No takže zrovna nejsem na zemi. Mám easy kill. A tvoje metky, dead. A druhý u mě. Stopade taky, dead. Dík. Brácha, nezabil si ani jedného, tak 180 obom! Ani, a jeden kill. A double loot. Brácha, nemám ani matro, prosím. Double loot. Yep. Oh, 180. Ty bych tady campil, prostě kročoval. A neumím takhle. Kolik dává ten spas vůbec? To nikdy nevšim, kolik dává ten spas. 22, 22, 66, 88. Let. Letím je týpek. Takže? To? 40? Kdo se na full? Je tady ta failová brokovnice. U mě v tom traku. A je to duo. Box jeden. Stopa jede. Stopa jede. Máš na spasy tak dobrý! Když na spasy každou hru, tak dám 50 bomby. Kolik máš kill a to jsi mi dva vyžral, bubák? Zabuča. Podaj, ty nepáčil celou hru. To teda stále mám 200 mes, brach. 34, dead. Fialový max 180 a zlatý 160. Co to je docela dobrý? Mám pandorem je týpek. A jsem stal snipe, mamut. Dead 2, to je u mě další. O! Oh, zlatý hammer, máš tady u mě hlut dobrý. Fialová pumpa, tady je dobrá. Já jsem stal zase hit z mamuta. Já jsem jdu, že i to máte. Zablokuj to tady, prosím. Bacha, mám jednou, to zabiješ. Předíl, nemůžu. A vela si mu dal. Já mám vždycky v plánu, nevím, proč chodím pro fullbox a nenese tu stěnu třeba, bych ho nabejtil. Oni jsou čekači, jak by řekl Alkan. Čekač vedle čekače, no. Máš podrobně mi heavy, prosím. A nepotřebuji, mám. By ta brkany se nenabíjeli tak dlouho, tak je insane nažit. A ne, tak dobro. Jako jo, nabíjí strašně dlouho. Ten to jde minus 120. Myslím, že ho chce jít zpátky. Jsi to rozdíval, no. 70, týpek za náma, co mi střílel. Tady jsou dva uměle. To padá jeden. Jesu? Tady oba. Na modrom. Jo. To padá oba, to padá oba. 66. Tak a snažil se pomoct tým majitovi, musíme to brát to pozitivně. Píknu z okna, dostal něco za 100. Další letí. Tady u mě dva v boxu. No tak, všechno nezačal ani fightit. Leží 94, ten Sparplak. U mě je jeden teda, a je to duo, ale takže možná tady budou dva keby. A co tady u mě dva? GG! Let's go. 94%, nádhera. Skoro Unreal, už mám jedna hra. OK. Worf? Oh, OK, chat. To mi říkej, že to nebylo insane. To bylo normálně perfektní. Sice to je ta nejhorší brokovnice, co tam mohla být, ale čuduj si. No, čekaj, on jde nahoru, ne? Foupnu. Ne, já jsem ho hitnul potom. A dobrý, zabil Minix, tak to pohoda. Podle mě jsem ho hitnul, ale vypadalo to, jak kdybych tam hitnul. A teď ti pomůžu Minix, já potřebuji jenom nějaký loot. GG. Tak se respawni. Třeba brokovnici, s kterou se já střílet, no. To, co mi vypadá, to je docela diskutabilní loot. Další tacka pitoma. Dejte mi brokovnici už. Tady to se nedá považovat za brokovnici. No, díky.
Naval to sem. Vraxová oblíbená. No tak, ty bych docela v pohodě, no. A teď si tam kam jdu, tak tam netka dostanu. Tu si prohýli. Chcou trošku chillovat, no ten týpek zabije, to se nesmí stát, když jsme takový lid. Nestřím je ten druhý zrovna. Nice, no myslím ten, myslím grappler ten blázen. A já myslím si, že už Unreal máme tady tu hru, tam chybí jenom 6%. No tak, vždycky uteče, no a matra mi zbylo. Bude jsi měl 80 shockwave, jo, že než? To si moc rád nabídnu. Jdem, já zrovna toho odejdu, když tam jsou týpci. Klasický vrak, no. A nice, to bude teammate dokonce. Perfektní. Proč přibím? Nebude to teammate, tak to jsem zabil teďka tady nahoře. Já nevím, kde ten dude. Nice. Nice. Nejáme ani dobře, že já to feelu. Beru zpátky. On má hlavně mamut pistolku, ten u toho Minix se docela bojím. Jde! No tak. Nafarujeme pár kilů, ale mám jich docela málo, mi přijde. Oni se respawnou totiž, nebo respawnou. Zvedaj, oni se resou po mě určitě blázni. Bojička, budu mít finish. Mám dobrý, tam to mi zvedli, podle mě ale za zónu. To tady farmím, hoši. Na pohodičku. Pojď mám killu 16. No, přijde mi, že jsem zabil víc lidí teda z nějakého důvodu. Nějaký feeling mám. Obrol my low. Další, ten už se nespawne. Prosím, já jdu. Typko je to spadlo a druhý tady byl někde schovaný. Tam ale dole ve dřeve, no, kašu na něj, ale už ho zabili. Jo, zlatý skar a spasík. Zuma týpkovi, co to spadne, chudák. Pojď mi dal skoro one pump, on ještě zvedne. On mi dal za 190 normální pumpy, které jsme týmej, tady ještě kvůli tomu, no. A se potřebuji dohýlovat, to nechci riskovat. Dochází mi matra, tam musím mít. Ten skar by se mi hodil, kde to je? Čuju toho skara. Bum, bum. Vidím, oši. Moje nejsou vůbec dobrý tady týpci, ale dostávám bomby od nich z nějakého důvodu. Konečně, díky bohu. Ty by měl dost štěstí proti mě, já jsem vždycky vybral nejhorší pík, co jsem mohl, ale dostal jsem za 100 pade vždycky. Mě nedávali vůbec do 30-30. Vůbec když hitnu, tak hitnu normálně za stovku minimálně. Nejsou v zóně, ale do zóny a vyhodím si infantry. Pohoda. Ta pojď, letěl už nebo tam kempy? Ok, let's go. Dám HPčka, dostanu snipe. Nemůžu být víc happy. Prosím, ať umře na fall. Díky bohu. Pojďička. Nebo vůbec close. Ale nemůžu brát loot? Nějakýho důvodu. Dobrý už. Jsou 4 sola. Solo cash cup. One pump jeden. Zašekujeme nahoru, já už to vidím. Je to můj kill, doufám, ale myslím, že jo, já jsem mu dal hit. Máme Unreal, myslím. 3 kill win. Let's go, třetí Unreal, let's go, chat.